Tohle se bude žhavý video na YouTube. Yes. Přinášíme vám živé vysílání tohoto chlapce, nebo můžeme říct možná už i muže, který furt natáčí videa, myslí, že na tom zbohatne, že na tom dělá hrozně velký balík, ale přitom se hrozně mýlí. Realita jiná. Natáčení videí v dnešní době už tolik neprosperuje, jako když byl prvopočátek YouTube, ale tomu také nedochází, to je velice zvláštní. A dnes si uvedeme speciální show na sedáka. Ty 60, 90.